Pojďme se podívat na další influencerku, která přeprodává věci z Číny. Ok, to je cool, ale proč má ten týpek za sebou YouTube a ten, který je pověšený na křivo? To tečka, já se nedokážu soustředit na nic jinýho. Drama, který na mě vyskakuje posledních pár dní na TikToku, a tím je, že jedna influencerka přeprodává věci z Číny za 100% i vyšší marži. Údajně, údajně jsou to prostě nějaký momentální jako domněnky, co. Jo, údajně, samozřejmě. Nechci, aby mě žalovali právníci, je to všechno údajně. Můj názor, moje domněnka, není na internetu, ale myslím si, že to je až moc jako náhod najednout na to, aby to jako pravda nebyla, ale kdo ví. V dnešním videu se budeme bavit o naší překupnici Danča Craft. Doufám, že to vyslovu správně. Podíváme se. Kdo to je? To v dnešním neslyšel. videu se budeme bavit o naší překupnici Danča. Danča Crafts. Má TikTok která hlavně. A tady je i vyjádření. Žádný můj produkt není kupovaný s tem. Okay. <laughs> na vyjádření se podíváme po reakci. To je jasný, to je jasný. Pojďme si zapalit speciální objednávku. Nachází se v ní totiž náš první prodaný háčkovací kurz na skladnění. V kurzu se nachází i návod na tétoho mini axolotla nebo na této jahůdkovou želvičku že se na to určitě mrkněte. A pokud neumíte háčkovat a třeba byste se chtěli naučit, tak tady ten kurz. Ale jestli ty produkty sama balí, tak už teďka do toho dává více snahy, jak 99% dropshipperů, takže to je docela cool. Pojďme se strašně zabavit objednávku 9000. Tohle je ta největší objednávka tohle na skladnění. První se tam nachází tam ten růžový kelímek s mašličkou, je naprosto dokonalý, já ho zbožňuju. Má i dvojitou stěnu, takže tam vydrží pití dost dlouho chladný. Jako další se tam nachází ten ten svítivě růžový kelímek, který má uvnitř nerez, takže funguje jako ten. Okay, jako dělá to minimálně chytře. Uvidíme, jaký bude primární problém. Kurz háčkování. Ty vole, to je biznis tvořivý box. No ať to nepůsobí nějak špatně, i kdyby to bylo, byly přeprodané nějaký sračky z Číny, tak by mi to asi docela jedno jediný, co by mi na tom vadilo je, když to jako třeba podáváš jako, prodáváš respektive jako, že to je nějaký tvůj vlastní produkt nebo něco takového a je to taká třeba lživá reklama, ale nevím. Nevím. Nedokážu teď posoudit. Pojďme se podívat, co zde jsou za důkazy. Krát, doufám, že to vyslovu. Sp... Teda, co zde je za důkazy? Správně. Podíváme se na to, jaké byly její začátky a proč vlastně spousta lidí teď řeší to, co vlastně teď dělá. Kdybyste někdo neznali danču, tak je to influencerka. na většinu věcí se Aeshopu dala pryč. Aha, ok, to je zajímavý. Moment, já jsem si... Omilám vypl ten TikTok, já jsem, já se tady jenom do druhého okna otevřu to vyjádřením, že to mě pak zajímá. Která začínala svůj biznis na háčkovaných oh, zvířátkách. V A na tom vlastně nebyl jako žádný problém, koupíte materiál, upletete zvířátko, strávíte nad tím nějaký čas, dáte teda tomu nějakou marži, nějakou jako hodinovku, protože nikdo nepracuje zadarmo a prodáte vaši ručně vyrobenou věc. Pojďme si společně uháčkovat bubble tea. Začneme víčkem v bílé barvě. Myslím si, že ze začátku byla fakt zaměřená jenom na prodej těch háčkovných plišáků a měla to hezký, nebudu lhát, ty videa na mě vyskakovaly a dost se mi líbily. Postupně ale do jeho sortimentu a potom i do prodeje začaly přibývat věci, které na mě už jako působily tak, že to nejsou jako úplně věci, že by měla jako nějakého svého jako dodavatele, který vyloženě tohle to jako udělá, s kterým třeba probere to, jak ta daná věc má vypadat, nebo jakou bude mít barvu a podobně. Tady u těchhle těch věcíček těch věciček jsem začal tušit, že to asi nebude úplně jako normální dodavatel a tušil jsem správně. jsem si teď tady jeden článek, který o Danče vyšel a podle mě, když už jako reálně o vás vyjde článek, tak už to jako musí něco znamenat. Hlavně, když to vydá antiyoutuber.cz nebo něco takového. Že by teda denně nevycházely desítky článků, kde o jakém prdu, ale když už to tady řešíme, tak si to rovnou i přečteme. Další handmade výrobky z temu, dej si pozor na influencerku Denča Kra Refresher News, to existuje. Craft, to asi neumím slovovat, pardon. Danča, ona není Denča, já mám furt tendenci říkat Denča, Danča. Ráně jsem ani jedno slovo nepřežil správně z, z toho jejího jména. Influencerka Danča přeprodává na svých webových stránkách Danča Craft předměty, které pravděpodobně jen přeprodává za Cenu. Na tomhle jsme pracovali hrozně dlouho a konečně se to podařilo. Máme nové designy klíčenek, říká ve videu firmy Danča Craft, influencerka Danča. Já tam podle mě to se v životě nevyslovím. Klíčenka ve tvaru kelímku s oranžovou tekutinou a plavoucím plastovým zvířátkem stojí na jejich webových stránkách 199 korun. Uživateli TikToku ale začali upozorňovat. Jako, já bych řekl, že jako je dost chytrá prodejní technika, když ukazuješ proces toho, jak se nějaký tvé zboží vyrábí a dáváš tomu jako právě tu osobitost, že lidem ukazuje, že ano, tohle jsem to opravdu vytvořil já, má to tu přidanou hodnotu, tak to je fajn, ale problém je, když to neděláš a je to jenom kec provedlo. to už je, to už potom není úplně fair vůči těm lidem, co si to kupují. Pozorňovat na to, že stejný produkt našli na AliExpressu za čtvrtinovou cenu. Jako by, co si budeme, doslova všechno, co se prodává na internetu, dokážete na z těch stránkách jako sehnat za čtvrtinovou cenu. Problém asi vidím jako jenom v tom, že někdy jako nejde jenom o třetinovou cenu, někdy to je daleko jako vyšší a že váš prodej je zaměřený na děti a vlastně se všechno, co prodáváte, je jenom čistý přeprodej. Kdyby se jednalo o nějaký jako jenom doplňku, to mě by ani třeba jako tolik nevadilo. Fizi, myslím, na svém shopu taky přeprodává prostě nějaký věci. Minimálně přeprodával, nevím, jak to tam má pořád. Taky to myslím, že bude čistě nějaký dropshipping, nebo možná bude mít jako dohodu s tím dodavatelem, ale je, jaký on tady mýval produkty? Já nevím, jestli to prodává furt, ale mám za to, že jo. Tohle je všechno jeho. Už teď už to možná neprodává, ale prodával tady dřív jako Lego a různé takové věci, ale teď už to se neprodává. Ale víte, co myslím? Jo, jo, nervky a tady tyhle ty věci dřív prodával. Jo, také já tohle jako nevidím jako problém, prostě něco přeprodáváš. To, to že ty lidi si to koupějí a nezjistějí si, jestli se to dá někde koupit levněji, to, co je to už je jako jejich problém. to <laughs> to jako rád z tvé strany je nějak jako chytře udělaný, že ten produkt umíš prostě prodat. S tím já osobně jako nemám problém. Mám víc problém s tou klamavou reklamou, kdy dě, jako fakt děláš, že je to tvůj produkt a že ho sám vyrábíš a tak podobně, jo, prostě tak víkeci. kdy prostě budeme jít jako jako nějaké ty klíčenky, ale 90% jeho e-shopu budou tvořit věci, které nějak jako ona sama vyrábí, ale teď pomale ten e-shop tvoří jako jen 10% věcí, které ona jako by sama doslova vyrábí. A i to je takový jako trošku silný slovo. Ačkoliv se tedy Danča tváří, že se na výrobě produktu podílela, pravděpodobně se jedná jen o pouhý dropshipping, tedy přeprodej levných věcí za dražší cenu, navíc s živou kampaní, že jde o ruční nebo lokální výrobu. Já vím, že oni se jí lidi v komentářích jako zastávají, že ona nikde neřekla, jakoby, že to vyrábí sama, ale já mám takový pocit, nebo Minimálně to na mě z těch videí jako zní tak, že se na té výrobě jako opravdu podílela. To jako z těch videí to tak dozní. zní, to, to určitě. A nebo že s tím má něco jako za dočinění, že prostě byla nějak jako u toho, že prostě minimálně jak kdyby byla u nějakého jako návrhu toho, co se prostě jako bude vyrábět a prodávat. tomhle jsme pracovali hrozně dlouho a konečně se to podařilo. Za prvé máme teda nové designy tekutých klíčenek, jako je třeba tahle stará rybička Nemo. No a za druhé na každé klíčence nově naše logo. Vě teda bude dostupný i tenhle ten média v růžové tekutině a taky tenhle ten astronaut v raketce s modrou tekutinou. Pokud se vám ale žádná z našich novinek nelíbí a. No, jo, prostě takový ideální věci na nějaký impulzivní nákup, že si řekne, že jo, to je Q, stojí to pár korun, koupím si to. Geniální. A máte radši ty starší designy, tak i ty budou mít nově naše logo a budou dované... 12. 11. v 17.00 všechny klíčenky dostupné, takže se určitě stavte. Já už to chápu, já jsem to pochopila, až teď přistřihu. Dlouho na tom pracovali, protože dlouho to na tom e-shopu jako vybíráte, než se proklikáte tím, aby to nebyly klíčenky, které na vás vyskočí jako první, a než vám to dojde, jo, protože tady z těch e-shopů to taky není, jako že v objednáte a druhý den to pomale jako máte, tady to trvá 14 dní. Chápu. Takových klíčenek mohou lidé najít na st Co? stránkách Danča Craft celou řadu. Všechny jsou, jsou na víc mocné. za desítky korun. Problémové jsou i samolepky, které nabízí. Uživatelé TikToku si všimli, že si za 50 přesně takových mohou na tému koupit za 17 korun. Danča jich nabízí 5 za 30 korun. Podobnou kritiku schytávají i další předměty na jejich stránkách. Tady můžeme hezky vidět ty marže na těch produktech. Pojďme si to spočítat. 50 nálepek, která stojí 17 korun, to máme 17 děleno 50 a to vychází, že jedna nálepka stojí pro Danču v tom nákupu jakoby 0,34 korun. Což, co to je? A Danča jich podle článku nabízí 5 za 29 korun. 29 děleno 5, 5,8 koruny. Jestli správně chápu matematiku, což nechápu, takže mě již tak opravte dole v komentářích. 100% marže by byla, kdyby ta jedna samolepka stála na tom AliExpressu 0,68 koruny, protože k tomu přidáte jakoby jedenkrát tolik tu cenu. Když bych to vynásobil teda tisícem, tak jsme na nějakých 3,4 koruny, když já se modlím, že to fakt nepočítám špatně teďka, a ani s procentní marží nejsme na té dané ceně, na kterou to vychází u Denča Kravc, ona má doslova na tom necelou. Jako jo, můžeš si to spočítat jako, že... 2000%. 2000 procentní... Dvoutisíc to slovo? Marže, ano, dvou, dvou, tisíc procentní marže, ale i tak je to reálně pár korun, jako to nikoho podle mě nesere. Zase, jak říkáme, já nevidím problém v té ceně, jo, ta cena, přeprodáváte si věci klidně za 100 tisíc násobek, dokud si to lidi kupujou, jako hookers, tam jako fakt jako jediný problém, co v tom vidíme, to, že děláš, že to je fakt jako nějaký tvůj produkt, na kterým ty ručně pracuješ, nebo nějaký tvoji zaměstnanci na tom pracují, což prostě třeba není pravda, když to vyrábějí děti v Číně, to jako, to je celý problém. Krás, ona má doslova na tom necelou 2000% marži. A já teď budu hrozně debilní, jestli ty vole to tady počítám blbě, budu úplně zakrypla, ale myslím si, že to mám správně. Jo. Řekl bych, že jsem to spočítal správně. To je šílený. Re Tohle jsem našla na Temu, co to je? Ne, já nemůžu klikat na tému, protože to, to, to vždycky zalaguje prohlížeč. Ne, ale je to Jover, už se mi to seklo že neposílejte mi ty odkazy, to je tak prokletá mrtka, že to vždycky zaseká Google Chrome, ale můžu vám aspoň už ukázat tu scénu, když to tady mám, takhle to vypadá. 6,3, 6,53, to je docela dost, kolik jich tam je? Jeden? To je nějaký drahý na tom tému. No, podívali jsme se na to a teď to nemůžu zavřít. I reálně, kdyby to byl aspoň jako nějaký jej vizuál, něco, co si sama Je, na... yeah, já si na Google Chrome už zablokuju tému, se mi to ani milo otevře. Na čertné a pak to prostě někam dá jako do výroby, oni to pošlou. To, že si vzala nějakou inspiraci třeba ze samolepek jako na těch e a co? Ale bylo by to aspoň něco, na čem se trošku podílela a tohle je doslova jakoby fakt čistý přeprodej. S 2000% marží. Danča přitom rozjela svůj biznis na ručním háčkování hraček a prodej se tu pro háčkování. Na svých stránkách dokonce nabízí i kurz háčkování. Jak jsem říkal na začátku videa, já mám pocit, že s tímhle, s tím ona začínala. Jen tam pak prostě byly nějaké problémy, najednou všichni s tím přestali. Kau, já... Já za to kurva vymrdám. Já si znovu musím otevřít to její vyjádření na TikToku a začnou mi tu hráči nějaké je z TikToku. Ty, ty vole, já jsem takovýhle už protože ty hračky prostě něco nesplňovaly ze zákona, jo, takže jste to nemohli prostě prodávat. Takže tímhle s tím vlastně skončily všechny háčkovací účty jako na TikToku všude. A jediná Danča asi se s tím poprala jako tak, že bude přeprodávat prostě věci. Což je na jednu stranu jako chytrý, ale jak jsem říkal, když máte prostě postavený biznis jenom čistě na tom, že přeprodáváte věci tady z těch e-shopů, není to dobrý. Dospělí uživatelé TikToku upozorňují hlavně na fakt, že denčů sledují převážně děti. Ty nedokáží původ produktu odhalit a tak nakonec zaplatí vysokou částku za věci, které takovou cenu vůbec nemají. A vzhledem k tomu, že produkty bývají velice často na stránkách vyprodané, věci si své kupce opravdu našly. No, jo. Pojďme se teď ale teda podívat na stránky Denča Craft, co hezkého nám nabízí a co si můžeme teda vlastně koupit. Jako první tady můžeme vidět nějaký háčkovací kurz pro začátečníci, takže kdybychom si ho koupili za 899, což nevím, jestli je moc, ale proč ne? Háčkovací kurz pro začátečníky plus dva návody na zvířátka. Osm částí s podrobnými videotutoriály, které vás provedou všemi základy háčkování. Jakožto samého jak jsem se učil háčkovat. Hodnotit cenu kurzu podle mě vůbec nemá smysl, protože tam to je čistě o tom, jak ty, jakožto člověk, se ten kurz dělá, se to ohodí hodnotí a to, co lidi jsou za to ochotní zaplatit. Škoda dlouhou dobu, ok, tady prostě bez správného vedení, jasné. Podá prostě nějaký svůj návod, jako na to háčkování, jak to máte dělat, jaký chyby. Tady to mi přijde v pohodě, jednoduše podá prostě jako svůj návod, vypíchne nějaký chyby, kterých se máte vyvarovat a podobně, a to mi přijde však to máš na YouTube zadarmo. 99% věcí, co se prodávají v kurzech, jsou zadarmo dohledatelné informace na internetu. To je doslova tak už je kurz. Fajné, jestli je cena adekvátní, co já vím. A teď se jdeme vrhnout na věcičky, které Danča má podle všeho jen jako hele v, té, v, těch, v těch kurzech jde jenom o to, že ty informace za tebe někdo jako poskládá na jedno místo, nějak ti to jako odprezentuje, že to je víc jako blbec vzdorný, že to pochopí fakt jako každý. vyber ti toho to co nejdůležitější a případně tam s tebou jako má třeba i nějaký kóly, kdy ti to víc jako pomůže pochopit, nebo jak to říct, jo, ale... Samozřejmě budou tam hrát roli nějaké osobní zkušenosti a tak podobně, ale pořád si myslím, že většina věcí z kurzu jsou jako zadarmo dohledatelné informace. Čímž jako já žádný kurzy nechci znevažovat, jo, já osobně jako asi nejsem cílovka, ale vím, že jsou kurzy, co třeba tu přidanou hodnotu jako reálně mají. Znám lidi, co si někteří jako třeba i dražší kurzy kupovali a vychvalovali se s tím, že se to za ty peníze vy, vy, vyplatilo, takže to nechci zazovat, každý v tom tu hodnotu vidí nějak jinak. Jenom přeprodává. Tady vidím ještě nějaký digitální návody za 49 korun, 150, 200. Proč ne? Když už to prostě háčkovat umíte, tak to prodejte. A jdeme se vrhnout na naše klíčenky s tekutinou. Můžeme vidět, jak se psalo v článku, že hromada věcí je vyprodaná, nechápu, ale asi chce prostě spousta lidí vidět, jak někdo balí jeho objednávku na video. Pojďme se společně objednávku 9505. Ale v pohodě, pojďme se teda. Tak <laughs> to je cinkačka jako svoje, že ty si k tomu koupíš ještě i to video. A podívat na to, jaké věcičky si dokážete najít na AliExpressu. Když to vezme hned od začátku, tak tady máme želvička klíčenka s plavoucím zvířátkem za 199 korun. A mně stačí takhle jenom přejet na AliExpress. Otevřu si tady svůj vyšlist, který jsem včera projížděl, abych všechno měl prostě na jednom místě. A můžeme tady vidět krásnou klíčenku želvičky, která je hodně podobná, doslova tam jakoby sedí i ta kulička modrá, tady akorát prostě jiná trošičku. Jako cením, že to je jako reálně ta týpka nedropshipuje, ona, ona, by si tu práci mohla udělat ještě jednodušší, ale ty produkty alespoň jako posílá od sebe. Nebo i když, to je jestli posílá. Ona si vlastně mohla koupit pár, aby udělala ty produktový videa a i tak to může jako přeposílat přes to tému. Takže to, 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 to dětávska, jestli to balí a fakt posílá sama. Ale zase, se točí videa, kde balí ty obednávky, by byl jako hrozně zbytečný voser to, to nedělat potom. Nebo specificky vybírat objednávky. Já nevím, ale pointa je, jestli to alespoň samo odesílá, tak to je good, protože ti to přijde od, od ní určitě dřív, než by ti to přišlo z temu, protože z temu ti kolikrát ty věci ani nepřijdou. Takže to už jenom to je za mě jako docela vin. Barva dobře, věřím, že si trošičku jako barevnost upraví. A tuhle tu klíčenku si na AliExpressu můžete sehnat za 0,99 dolarů, což teďka dolar je v přepočtu asi nějakých 23-24 korun, a udančí za 199. Hustý. Ona teda k tomu přidá nějaký tady tenhle business, ten jako Kraft, takže něco málo asi ta výroba jako musela stát, ale i tak je to prostě jako šílený, že je to opět nějaká skoro tisícová marže. Já doufám, že tady tyhle si čísla jako nemilu špatně a opravdu tomu tak je, ale i kdyby tomu tak nebylo, tak prodávat to jako z jednoho dolaru za dvě stovky nepůsobí to prostě dobře. Další věc. To třeba úplně jedno. To, že ty lidi si to neumějí na temu najít a koupí si to od ní, who uh, Buď to jich chtějí podpořit, nebo, nebo by si ten produkt prostě nedokázali sami jinak dohledat. Pokud ty lidi s tím jsou spokojení, jsou ochotní za to zaplatit, já v tom problém nevidím. Je, ale zase opakuju, jediný problém bych viděl v tom, že to prezentuje jako něco, co ona sama jako vytváří, nebo že to je fakt jako její produkt, ty přestože očividně není. To je jako jediný problém, co já v tom osobně mám. A to jinak a to klidně přeprodává za 2000, jako dokud to lidi kupujou, who cares. Kterou jsem si na Aliexpressu našel, jsou tyhle ty klíče. Ne asi, já bych si to třeba koupil, protože bych to nemohl koupit na temu, mě by to zalagovalo počítač, takže... ...čenky s tekutinou vytvaru hvězdičky a mám pocit, že ta mourovaná kočička by se taky u Danci dala najít. Yes, no. Co k tomu říct, stejná kulička, jen opět prostě přidanej zase jakoby plíšek s nápisem Danča Craft. No. A to je takhle vlastně všechno, jakože doslova všechny věci, i tady tahle klíčenka s modrou tekutinou, kde je to Nemo, nebo mám potřebu... Je tady ještě něco zajímavého, nebo se můžeme rovnou podívat na to její vyjádření? Jako další kolekci tady máme například její merch, kde můžeme vidět nějakou kapsičku na Kelímek. Mac. Kelly s objemem 1,2. Takže to bude asi taky přeprodaný, jako ráno to na nálepku. Maxi okay. termosku s objemem 1,5. A opět nám vyšli, tady dokážu hledat termosku, která stojí 10 dolarů. Můžeme vidět tady tuhle tu nádhernou růžovou. Já nevím, no, tady vidíme prostě kapsičku, která stojí dolar, u Dančakraft stojí 150 korun. To sami prostě i tady tenhle ten fialový kelímek jsem si dokázal dohledat a můžeme ho vidět tady. Tada, nádhera, jen tam plesnete své logo. Perfektní, 6 dolarů, tam máme nějakých... Se <laughs> jak je tam přímo dělaný ten výřez na to, aby tam to logo mohl dát, to je krásné. 50 korun asi cca, u Danči 600 korun. To jsou prostě všechno víc jak 100% marže, wow. Mám pocit, že jsme tady doslova dokázali najít všechno, co Danča prodává na svém e-shopu. A určitě tady nechci tvrdit, že tomu tak je. Ale mám pocit, že tyhle ty zasáhli na TikToku hodně lidí a věřím, že se ukázali i danči, jelikož všichni to píšou prostě do komentářů. Nekopá, ten tam přeprodej s přirážkou, samozřejmě, Ukážeš nám někdy, jak to vyrábíš? Jo, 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 neukáže. Menší vadou asi, jak šli z Číny, tak se <laughs> rozbili. Nějaký komentáře tak lehce jako mizijou a u některých videích nejsou vůbec žádný komentáře. Miz... To je divný. Myslím, že si toho Danča tím pádem jako určitě všimla, protože kdo jiný by ty komentáře mazal? Tak proč by se k tomu nevyjádřila, že všechno tady, co lidi prostě tvrdí, jako není pravda, podložila nějaké faktury s objednávkami? No, což vyjádřila, no to se podíváme přesně za pár vteřin. Nějaké dodavatele a podobně. To se zatím teda minimálně nestalo, ty videa už jsou na internetu nějaký tři dny zhruba, ale vyjádření z dančiny strany zatím nebylo, nebo minimálně se ke mně nedostalo, nevím o něm. Tohle by bylo všechno z, z toho videa, Důle do komentářů. Tak, Pojďme se podívat na to vyjádření. Žádný můj produkt není kupovaný z Temu nebo z AliExpressu. Jo. Na všechno mám domluvené svoje vlastní dodavatele. Dobře, ale to neznamená, že ti tvoji dodavatelé to z Temu nekupujou. Nebo že Temu třeba není ten originální dodavatel. A ještě když tady tomu jako nedá žádný důkaz, to jako... To není úplně dobrá obhajoba za mě. Pořád jsou jako jestli to jsou tvoji dodavatelé, tak furt ty věci jsou dohledatelné za zlomek ceny. To je za mě úplně zbytečný obkecávat. Prostě by měla od do duší, kde na, kdyby napsala. Ano, jsou to přeprodávané sračky z AliExpressu. Samozřejmě to sformulovala jako nějak líp, ale chápeš, podle mě, kdyby tady v tomhle byla upřímná, tak si o dost víc pomůže, než se tady takhle jako vymlouvat protože ty věci na tému očividně dohledatelné jsou. Nikdy jsem netvrdila, že klíčenky sama vyrábím. No, tvrdit to nemusíš, ale z těch videí to tak působí. Jo, minimálně třeba na mě to jako tak dost Tyhle produkty se do pěti minut vyprodaly. Když jsme tyhle produkty naskladňovali, jsme ani neříkali o tom, že jsme naskladňovali. Jo, když jsme tyhle produkty naskladňovali, a ještě, že o tom jako mluvíš jako. V množním čísle. Aj, tak se do pěti minut vyprodali, což je naprosto šílený. No a nachází tam klíčenka panda, potom klíčenka růžová lištička. Jo, to jak, jak, to je natočený, jako, hele, jasně, nikde třeba fakt reálně nemusela říkat, že si ty produkty sama vyrábí, ale z těch videí to tak působí. Je to tak odprezentovaný. Je naprostý nesmysl mi nadávat za to, že, že to prodávám dětem. To tady v tom taky nevidím jako valid argument. Chápu, kdyby prodávala doslova nějaký trash jídlo, ano, ta narážka na Mr. Beasta, nebo prostě prodávala hazard nebo něco takového, jo, tam bych tu jako, tam bych tam argument, že něco prodáváš dětem chápal, ale tady to jsou doslova jako neškodný, neškodný blbosti, to i, i kdyby to kupovali dětem, ko to zajímá, to je, jako, že těm dětem to nějak ublíží, mimo to, že je to bude stát kapesný, co jim dali rodiče, to je, to je, úplně zbytečný argument. Žádné dítě si moje produkty nekoupí samo, ale musí mu to objednat jeho rodič, který má zodpovědnost za to, aby se rozhodl, jestli jsou moje produkty vodné nebo ne. Jo, fair, za mě kdyby to kupovali děti, ty vole, who cares. Mít marži na produktech je, nutno, je nutnost pro biznis, aby mohl fungovat... Jo, cenu jako taky nějak neřeším. Moc nechápu, jak může někoho pobuřovat že na prodej produkce něco vydělávám. No, ně, něco vydělávám. To, to jako není něco, to je jako výrazná částka, to jako není. Něco vydělávám, že je koukej, to na mě jsem skromný malý podnik, to je jako nejzutovaný marže úplně. Nicméně, bohužel pro mě ty tisíc procent marže, o kterých někteří mluví, jsou naprosto vymyšlený a nesmysl, nesmyslný. Jasně, určitě tam může třeba platit, já nevím, dopravu a může tam být něco dalšího, <laughs> nicméně jako já se přestavit, představit, co by se tam muselo nasčítat, aby ty marže takový nebyly. Jako moc všem, co se mi zastali, moc si vážím vaší podpory a jsem ráda, že tu se mnou jste. No, tohle je docela špatný vyjádření, to, to, je, to, je, docela elko pro dančů. Zbytek, zbytek těch věcí je poměrně valid, ale, ale jako dá se to lehce spočítat, že ty marže tam jsou docela vysoký. Jestli ne, tak jako máš tady tu příležitost to nějak víc rozepsat. Dát jako k tomu nějaký důkaz. Přijeme jako škoda to nevyužít. Někde se netvrdila, že klíčenky sama vyrábím. Působí to tak, jo, prostě. Ale jako hey, I guess, fair. V pohodě. Takže jediný, já se s tím mám fakt jako problém, že žádný můj produkt není kupovaný z Temu nebo z AliExpressu. Dobře, ty osobně ho tam třeba kupovat nemusíš, ale ty produkty tam pravděpodobně mají origin. Jo, jestli to jako nejspíš. Je možný, že to třeba temu jako vykupuje, nebo AliExpress, že to vykupuje od někoho jiného a prodávají to ještě levněji, jako prodávají to ve ztrátě, aby ty lidi natáhly na svůj e-shop. To možný je, ale zase nemám důvod moc tomu věřit, protože tady to není ničím, ničím jako podložený, mimo to, že ona, ona, ti to říká. Pořád ty produkty jsou dohledatelné na tému o 100, 100x menší cenovkou. Takže... Nevím, no. Nic moc vyjádření. Poj, poj. Hele, za mě. Za mě osobně. Ten business je extrémně chytrej. Já s tím absolutně vůbec problém nemám. Klidně já to přeprodává za tisíc násobek. Je mi to úplně o Jako... Hele, business is business, za mě jako fair game. I kdyby to reálně byl nějaký dropshipping, vůbec mě to jako nezajímá, prostě má, na tom jako chytře udělaný business, jestli to lidem chodí a ty lidi jsou s tím spokojení a jako tohle se podle mě opomí, že ty máš tu příležitost si to z toho AliExpressu koupit, tebe jako nikdo nenutí si to kupovat u Danči, protože ona to má nějakou marži za to, že k tomu dělá to promo, úplně, úplně nepodstatný. Bylo by fajn, kdyby ten post podle měl, buď to kdyby měl víc důkazů, nebo měl víc sebereflexe. Protože, ale nedá podle mě, nemůžeš úplně zapírat, že z těch videí to nepůsobí tak, že to jsou tvoje produkty. Nebo to minimálně tak prezentuješ. A hlavně fakt se mi nechce věřit tomu, že by to nebylo akorát přeprodávaný z Temu nebo Aliexpressu, že by to bylo kupovaný od někud jinut. Možná s těma dodavatelama může mít, může mít nějakou smlouvu, ale to nic nemění na tom, že původně to, to tady z těch shopů může být. Takže tak, ale za mě asi docela zbytečný, to jako, hele, dropshipping nebo nějaký přeprodávání produktů tady existuje už moc dlouho. Přijde mi, že to u nás dělá daleko víc influencerů a jako ukazovat prstem jenom na dančo mi ta přijde zbytečný. A jak říkám, já v tom nevidím nic špatného, akorát to vyjádření mohlo být lepší, no, ale jinak za mě jako asi docela <laughs> zbytečně vyhrocený drama.